Já jsem si vlastně říkal, co dnes tady budu vyprávět, a ono stačí jenom shrnout to, co se stalo za posledních, já nevím, pár měsíců. Žhavá novinka. Teď jsem to ukázal kámošovi, říkám, víš, co tohle znamená? On říká, jo, že seš debil. Já si to nemyslím, já si myslím, že je to odvaha. Takhle, samozřejmě, se rozhodnete, ano, ne. Ale pak je nejdůležitější, jakým způsobem to uděláte. Já vlastně si nedělám domněnku o tom, nebo takhle, ta dáma vždycky to bude chtít říct, ten akt jako takový, svým pěti nejlepším kámoškám. A v okamžiku, kdy řekne celou tu historku, jak se to stalo, tak očekává od nich výstup jasný, že každá z těch kámošek řekne, tak toho chci taky, že to nejde, protože jsou tlustý. Ale je to bylo sranda, teďko navážno. Já jsem doopravdy poslední dva roky zkoumal, jakým způsobem vlastně se to dá udělat, aby to ta dívka ocenila. My jsme byli někde na Lipně, ve větvých korunách stromu, tam na té vyhlídce, a hezký počasí všechno, a říkám, hele, tady, kdyby někdy někdo někoho požádal o ruku. Tady jo. Teď tomu chybí atmosféra. 4 měsíce na to v Rakousku je zero, hvězdy, hvězdy tam, hvězdy tamhle, padaly tam komety jak na vysílačku. A říkám, tyjo, tady kdyby někdy někoho někdo požádal o ruku. Tady jo. Dítě to úplně bez pocitu. Nasrat. Udělal jsem to v přecíni. Já jsem se oblík do kvádra, teď samozřejmě spocený, koláče sledovanosti jako u daňovýho přiznání až nikam mezi lopatky. V nějakém filmu jsem viděl, že se dávají okvětní lísky z růže, koupil jsem 4 růže, rozemlal jsem to na sračku, naházel jsem to do chodby. To bude 4x lepší než v tom filmu. Teď jsem říkal, udělám to přesně v okamžiku, kdy se bude vracet z práce, to je taková polozblblá, v ten moment by klidně volila i SPD. Tak jsem si to vyměřil, pěkně jsem šel do telemarku před ty dveře, teď jsem si to zkoušel, podržím to, jasně, dveře letí, tady to otvíračka pomalý, dávám, jasně, to vychytaný, 17:30, pum, pum, přijede výtah. Vy máte nějakou představu? Já jsem si představoval, jak to bude. Jenomže realita, najednou, já jsem šel do telemarku, ano, říkám, co to je, nějaká vytočená, kdo to byl? Začal klepat. Už jsem měl šicí stroj, jak jsem z toho byl úplně v prdeli. A teď ona vyrazila ty dveře, mě to sebralo vlastně tu ruku. Prosím, ona stála ve dveřích. Tady je ale bordel, proč se v tom váříš? Mě se chce čůrat! Odešla na záchod, říkám, jasně, takže jestli tady to nebylo úplně ono, tak předtím hajzlem už je úplně všechno, jak pocit, tak atmosféra. Obrovská výhoda toalety byla, že se otvírá vlastně dovnitř na záchod, takže já už jsem tam byl připravený. Teď jsem slyšel, že už jde do finiše. Otvírá dveře. A teď já vlastně jsem se nikterak jako nepřipravoval na ten okamžik, že bych sem si doma trénoval před zrcadlem. Přece jenom živí mě slova, tak si říkám, jednu otázku snad dám, ne? Takhle, jako, věřím, to byla moje premiéra, ale věřím, že tady už jsou nějaký borci, co si jedou druhý, třetí kolo. Přece jenom ten stres na mě trošku dolehl, ona otevřela, koukala na mě, já jsem tam teda byl v tom telemarku a říkám, vezmeš si mě za ruku? To, že jsem jí dal otázku, kterou většinou dává otec svému 4letému synovi před přechodem, to je jedna věc. Většinou, když je tato chvíle někde v kině, tak všichni brečí. U nás to bylo jak na hodině matematiky. Dobrý, pán prstenů dopad, i když jsem z toho šedivý a Gandalf do té doby. Nicméně, v okamžiku, kdy ženě nabídnete prst, u nás to mi sebrala i nohy, takže jsme okamžitě šli po týdnu do svatebního salonu. A já jsem tam nikdy nebyl, tak jsem tam vešel, tam jsem zjistil, že dávají tvrdý alkohol zdarma. A evidentně ten, který už tam seděl přede mnou, ten to velice dobře věděl. Měl takový ten účes, jak ty nagelovaný hrábě s tím ještěrem vzadu, jak se tomu říká vepředu business, vzadu party. Výstřih až za hranice České republiky, tak tam čekal.
Já říkám, dobrý den. Nazdar, vole, přisedni si. Už tam kácel podle mě třetí láhev bohemky, absolutně v suchým triku. Čekal na svou přítelkyni, než se mu převleče do šatu, načež moje Aneta, ta byla velice bystrá, rychlá, ta věděla, pro co tam jde. Okamžitě nastoupila po minutě v těch šatech, které si vybrala. Chtěl jsem k tomu něco dodat, ještě se chopil slova. Libino, tyhle ty berem. V nich jsi úplně jiný člověk. Ještěr to za nás rozštípnul, takže moje Aneta šla v bílém. On se říká, že bílá je pocit štěstí, lásky a pohody, takže šla v bílém, já v černém. No a pak už vlastně ta svatba ta proběhla, to si člověk ani neuvědomí a už sedí v letadle směrem na Líbánky. Líbánky jsem pochopil, že takový jako organizovaný sex na jednom místě, což se u nás povedlo. Sousedům chtěl si tleskat, ale marně. Ale to byl nějaký temperamentní pár, já nevím, jestli z Řecka nebo... Ta řvala jak java v blátě. To byla otázka, kdy prožerou tu příčku mezi našima ložnicema. A podle mě, i kdyby propadli, tak jedou dál. To jako my pro ně nejsme žádný stop time, to neexistuje. Takže mě po pěti dnech vyprostilo jediné, že jsem si od domorodce pohulil z nějakého hulení. Hulil jsem je si dvakrát v životě a teď po pěti letech jsem si pohulil okamžitě. To vypnutí, jak se to říká, zatmění měsíce. Vůbec nic se nepamatuju. Vrátili jsme se zpátky. Po pár týdnech moje Anet říká, hele, já potřebuji nějaký restart, půjdu s kámoškou ven, abych na to nějak celý jako zapomněla, zpátky se nahodila řemen života, říkám, jasně, běž, vrátila se po hodině, že jí nechutná víno, říkám, to nějaký zvláštní, pošli tam tvrdej, ten to vždycky rozhejbe, vrátila se po další hodině, že jí nechutná ani tvrdej, říkám, tak to je hodně zvláštní, že zítra půjdeme k doktorovi, šli jsme k doktorovi, doktor nám řekl, že jsme ve třetím měsíci těhotenství, říká, co to jako znamená? Říkám, no co, až budeš ti druhý dítě přijde z hulení? Jenomže pak jako nastoupíte, že jo, na takovou tu otázku, co tam vlastně jako přesně v tom břiše je, když vlastně vám prošel tady tou drogovou vojnou, vznikl na hulení, měkej, tvrdej, obojetnej, že jo, teď na ně čekáte těch 9 měsíců. Tak jsme šli na ten screening, dvakrát nám řekli, že to je holčička, ale že má genitálie, nebo pupeční šňůru přes genitálie. Říkám, jasně, po třetí jsme tam šli, řekli nám, že je to chlapeček. Říkám, takže víme, co byla ta pupeční šňůra. No a pak vlastně vy jako muž zjistíte, jaké doma máte slovo. My jsme se začali bavit o tom, jaké bude mít jméno. A já říkám, hele, mně se líbí člověček Gabriel. To je takový nestandardní. Říká, dobře, bude Gabriel, když bude teplej. Co to je? Mám čekat do 15 a pak držet palce, ať se oteplí, nebo co? Čekal jsem hodně na to, že mě taky pomije prdel, nebo spíš mě posadí na bidet, by se dalo říct, to jsem nečekal, tak jsem se tak jako polourazil. Šel jsem bokem do ložnice, tam jsem si začal googlit jména a zjistil jsem, že staročeská matrika dává finanční příspěvek vlastně na jména, která byly kdysi, tedy ještě ve staročeštině. Což jsou vlastně takový ty borci, jak jezdí na koni, měli takový to píchátko a teď to do sebe jako to, tak se tam asi nějak jmenovali, pak to tak trošku zemřelo a teď se to tahá zpátky za pomocí finančních příspěvků. Tak jsem si vybral jméno za 50 tisíc. Co mám dělat, že se mi líbí to nejdražší? Vrátil jsem se zpátky do obýváku, říkám, mám vybráno a říkám, jestli chceš Gabriela, říkám, ne, Gabriel, ne, ten už se mi nehodí. Naše dítě se bude jmenovat Ohňan. Bude mít prostřední jméno Ohňan, dcerha Ohňan a kilo je doma. No nic, pak jsou samozřejmě tak... Čekáte těch 9 měsíců, ten 8. 9. měsíc už se doma nic moc neděje, už se tak jako čeká, jestli to vyřeší. A teď přijde ten, jako u nás to bylo ráno zrovna, ten okamžik, kdy ona říká, mám kontrakce. Co mám dělat? Mám volat helikoptéru nebo co se děje?
No, mám to jednou za 7,5 minuty, dojdi si ke kadeřníkovi, já se nalíčím, jak před tou svatbou, tak jsem si ještě udělal selfiečko, dal jsem to na Instagram, tam jsem napsal elektrika dobrý, ale praskla voda. Ha! Přijdu domů od kadeřníka, na hlavě účes z 23. století, ona nalíčená jak Marilyn Monroe, a říkám, můžeme vyrazit. Střih, za 3 hodiny na porodním sále z Marilyn Monroe se stal Marilyn Manson. Já měl na hlavě Čapí hnízdo. My jsme byli v Motole, tam máte jednu, tak jeden ten porodní koutek vedle druhýho. Okamžitě chytnete pocit Wimbledonu, jak to... Vedle nás tam byla frérka, která už si jela jeden z těch těžších Grand Slamů. Říkám, ta rodí medvěda, nebo medvětí, nebo má ráda Jurský park, nebo co se to děje. No a teď vy jako, že jo, jste v tom bytíku a tam to jako řešíte a on se tam klepe a teď si jako představujete, čekáte na to, já nevím, jak se to jmenuje, na to porodmistra, nebo to bose přes porody. A teď si ho nějak představíte, v mých představách to měl být něco, jako byl Schwarzenegger, ne? Takový ten pořádně nabitej, odpasuješ, pomazaný olejem, přijde, vy na něj vysypete všechny problémy, on si je dá do batohu a odjede tankem do prdele. Ale u nás to byl absolutní opak. Asi po 38 hodinách, co se tam hekalo prostě, už jsme promeškali asi 16 mečbolů. Tak se otevřeli dveře. Já vás tady vítám. Jak se daří? Ty vole, my nám sem poslali krotitele želv, ty vole. Kam, prosím vás, pojďte se na to podívat, musíte to zkontrolovat, tady se prostě něco děje, podle mě už jsme 3krát byli ve finále. Tak se na to podíváme. Zatím je to na 2 prsty. To vím taky, že je to na 2 prsty, to jste sem nemusel chodit. Vrátím se za 15 minut. No prosím vás, můžete to nějak vyřešit, můžete to nějak... vyjmout nebo nějak to ukončit, jí to bolí. Dáme vám plyn. Co to je za německou metodu? Nám dal nějaký rajský plyn, že se to prý dělá, takže si to nasadila. Mezitím se zavřeli dveře, no dej mi to taky. Pak jsme si to dalších 10 minut střídali. Po dalších 10 minutách jsem zjistil, že už to dýchám jenom já. A pak mi došlo jediný, že já jsem se začal chovat jak ten porotmistr. On přišel, říká, tak jsem tady znova. Říká, pane doktore, vy jste stejně takovej lišák. Jak to myslíte? Vy si tady chodíte po bytíkách, každá vám je otevřená. No nic, mezi tím, než jsme dokončili náš dialog, se narodilo dítě. Pak přijdou ty řeči vašich kamarádů. Kámo, končej ti ty roky, ty party ve 3 hodiny ráno, míchaný drinky na baru. Teďkon, týden zpátky, stojím nad postýlkou. Míchám drink. Byly 3 ráno. Víte co, party to je. Jsou na ní... Jsme na ní 2. Z toho jeden spí. Nicméně dítě mě naučilo zásadní věc. My jsme se přestali hádat. My jsme si udělali jednoduché pravidlo, že když se začínáme hádat, jeden z nás vezme dítě do kočárku a jde s ním na procházku. Je to úžasná věc. Teda, za letošek jsem měnil 4 sady gum na kočárku, ale můžu to doporučit. Množte se! Díky moc!